My máme za sebou další ročník sprinterských dnů v Plzni, které pořádáme v podstatě už asi 7. nebo 8. rok. Chceme tuhle tu sprinterskou disciplínu cyklistickou trošku víc propagovat, protože si myslíme, že trošku se na ní zapomíná, což je škoda. Vždycky se říkalo, že sprint je královna cyklistiky, takže bychom hrozně rádi, aby se to říkalo i dál, proto chceme trošku tu mládež k této disciplíně přitáhnout. Proto děláme tyhle ty závody, když ze začátku v podstatě jsme měli docela problémy s tím, že nás sem lidi nejezdili, dneska už se naučili jezdit, líbí se jim ty závody, takže rok od roku je to pořád lepší. V podstatě to je třídenní závod. První den v pátek jsme jezdili pouze kvalifikaci, ta se skládala ze 3 disciplín, pevných 100 metrů, letmých 200 metrů a 500 pevná. Součet času vlastně určil pořadí do sobotního závodu pro sprint. A v neděli vlastně to končilo takzvaným omniem. Jsme odstartováno neutrální kolo v závodu, o kterém jsme 12 kolo. Samozřejmě v příštím roce bychom strašně rádi tyhle ty závody uspořádali zase, protože zájem, jak jsem říkal, se o to stále prostě zvětšuje a jsme tomu jedině rádi a když nám vyjde takový dobrý počasí jako letos, tak to bude určitě super.